Tak vítám vás na akci, která má dva úkoly. Za prvé tedy připomenout 150 let výročí existence této trati. Ambice naše je propojit to během 2 nebo 3 let minimálně do Krupky, napojit to na lanovou dráhu a na památky UNESCO. To už by mělo možná potenciál turistický mnohem větší. A zároveň v nějaké dlouhodobější dimenzi bychom chtěli tu trať obnovit celou a napojit ji v Oldřichově na 130, s tím, že souběžně probíhají rozhovory s německou stranou, že bude prodloužená trať z Freiberku přes Moldavu a tím by se došlo k propojení celého systému krušnohorských železnic. Tak první informace o tom, že kozí dráha by mohla se spustit, jsou vlastně v době koaličního jednání někdy na podzim loňského roku. Od té chvíle uběhlo docela dost vody v řekách a nakonec tady stojíme a už je jisté, že od dubna 2022 pojede turistická doprava v režimu státní svátky, víkendy a prázdniny. Kozí dráha by mohla najít krásnou inspiraci ve švestkové dráze, která byla původně na odpis, dokonce si ji zbavil stát, koupil si ji soukromník. No světe div se, opravil ji, provozuje tam nové turistickou linku, dneska zařazenou dokonce do obslužnosti Ústeckého kraje. Cílem je, aby tady existovala funkční veřejná doprava železniční, malých tratí, aby byla využívána zejména turisticky, tak jak to vidíme třeba v Sasku. A to je smysl vlastně těch lokálních tratí, jako prostě přivést turismus a v případě, že samozřejmě má větší četnost obslužných jako taktů, tak to může fungovat samozřejmě i jako doprava pro ty místňáky. I když si na sebe kozí dráha nevydělá, přesto máme několik argumentů pro její existenci. Chceme oživit celé Krušnohoří, chceme oživit život na venkově, chceme propojit turistické spoje do oblasti UNESCO a do oblasti Krušných hor.